Olomouc byla ve středověku třetím největším městem zemí české koruny po Praze a Vratislavi a soutěžila s Brnem o status centra Moravy. To se však změnilo poté, co město okupovala armáda švédského impéria v letech 1642 až 1650. V polovině 18. století bylo město přebudováno na mocnou pevnost a Olomouc bývala významným obranným centrem, sídlem silné vojenské posádky. V následujících letech tu vyrostlo mnoho kasáren, cvičišť, skladišť a dalších objektů, které i užívala armády i po zrušení pevnosti v roce 1884. Po dobu Československé republiky, kdy vzniklo též významné letiště v Ředině i po druhé světové válce od roku 1968, byla v Olomouci i velice početná okupační posádka sovětské armády. Do roku 2013 sídlilo v Olomouci velitelství společných sil AČR. Do té doby město bylo hlavním centrem obrany státu. V oblasti soudní moci je významnou institucí Vrchní soud Olomouci, protože je město sídlem kraje. Působí zde také krajský úřad. Význam Olomouce jako vzdělávacího centra podtrhuje i Univerzita Palackého, nejstarší na Moravě a druhá nejstarší v Česku. Dominantou Olomouce je katedrála svatého Václava, jehož dva velké zvony jste slyšeli na začátku, ten největší obrovský zvon na Moravě z roku 1827 zasvěcený svatému Václavovi a zvon z roku 2008 Panna Maria svatohostinská zvoní vždy v 11 hodin a v neděli v 9:30, takže tak. No a ještě Olomouc známa historickými památkami, to například katedrála svatého Petra, jak jsem říkal, a ještě stoup Nejsvětější Trojice je od roku 2000 zařazen mezi světové dědictví UNESCO a její historické jádro je městskou památkou rezervací Popražské druhou nejvýznamnější v Česku. A to by bylo všechno.